teďka už nemáme skoro žádný, on má nejvíc. 30, tyjo, tady někdo, on zavražil už 153 miminek, teda ten kluk, co tady s námi sedí. A jdeme pryč, ten je zlej. A rychle pryč, ten je zlej. Čau, dnes lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj. Ahoj. A Barunka nám vybrala, že jsme holčičkový miminko. Lidi, máme tady pokračování z Baby Simulátoru, psali jste si o něj. Super. Baruško, dojdi do toho k petu a koupíme si... Zabij ho. Myslíš? Jako co si myslíš? On chce bojovat, nebo co jako tady s námi? My nechceme bojovat, my jsme hodný miminko, ale chce riskovat. No jo, no. I'm sorry. Bouchej, on pořád bouchá, on je zlej. Pořádně ho znič, dobrý. No, a my si jdeme koupit nový zvířátko, my tady nechcem bojovat. Tak, my jsme tak velký, že tam asi nevlezem. Jo. Yeah. Rychle jsem skvál. Už máte tam malinká. Lidi, jinak budeme rádi, když tam hodíte určitě nějaký lajčíček a pokud nás neodebíráte, určitě tam dejte odběr, protože budeme mít víc videíček a my tady běžíme hodně a dáme, já nevím, 500 lajků, pojďte dát 500 lajků. Tak lidi, podívejte, co já mám ušetříno. Mám nějakých 7000 letých diamantíčků, tak si můžeme konečně koupit tohleto vajíčko a ty diamanty. Baru, jdeš na to? Můžeš koupit dvě, koupíme tyhle diamantový vajíčka. Jsem zvědav, co tam bude. Co to je za krabičku, nebo Stegosaurus, tak jaký. Docela dobrý, nebyl to ten nejhorší, má 30% šanci, že ho získáte. Unicorn, yes, a jdem se podívat, kolik dávají, kolik máme ještě, 1500, to bychom si možná... Tak. Baruška vytočila mytickýho unicorna, paráda, tak já se, co to je, 16 000 a dostaneme nebír, to bychom mohli. A poletíme na měsíc. Poletíme na měsíc. Dostali jsme 2500 dalších těch, to neboli 1000 těch. Akorát zase teďka tady jsou velký mimina, já potřebuji se dojít podívat ještě. Ještě musím dojít stále. On tam na nás čeká určitě. Ale to je on, vidíš to u nás vidí. Au! Halo! Ty jsi nás kopnul! Sedí si, miminko sedí si, prosím tě, ať se nabiješ, tak dobrý. A jdeme. Musíme tady prolejst, nás nevidí. Ne, tamhle jsme. Ježiš, ještě kousek, prosím, prosím. Ne, jak si jít čepičkám, protože tam jsou taky vajíčka za ty diamantíky, víš? Ha? On je velký, nedokáže se tam trefit, jo. Tak, ahoj, čau, máš pěkný čepicu. Kolik máme, 2000, tak můžem, jo, můžem, tohle to jedno. Nemůžem. Máme 2000. Tak otevíráme si 2000 čepičku. Tak to je pěkný cylindříček. Ukaž, kolika to je. Počkej, já se jdu na, tam, tady se to neukazuje, tady je jenom jedna věc a jakoby neukazují se, víš. Tak a my si tam dáme, kolik dává tohleto. Filová 34, a kolik dávali ty starý? 26, takže to je lepší určitě tato. Pak jakou si tam dáme, ještě můžeme dát dvě věci. Hvězdičku. Hvězdičky chceš? Tak dáme Vánoce hvězdičky. Která dává, ještě hodně dráček dává, ale to bychom nebyli moc vidět. 26. Koruna. Jak koruna? Jo. Tuhle ty, nebo sluchátka si dáme. Jo. Dáme si sluchátka, super. Co tady, nepískej mi tady do videa. Tak a my si, jo, to jsme vlastně umřeli a já si tam si dáte ještě ty nový zvířátka. Na tu mýtický chce se podívat, co Barunka vytočila. Tak Baru, co to bylo? Pamatuješ si, to byl unicorn někde. Unicorn. Jo. Ten nám dává plus 15 diamantů, nám dávají tyhle ty, tak ty jsou fajn. A takže to je ten Charlie. A kde je ten unicorn skovaný? Tady je Daisy. On se jmenuje Daisy. To je pěkný, dává 20, ten je lepší. A koho jsme tady měli silný, jo, tu Lolu. A jo, ta dává 84. 84. Jo, Lola dává nejvíc. Tak si tam dáme ještě Lolu. Nepískej mi tady, on tady píská do ucha lidi, že vás taky otravuje. Píšte, ano, otravuje nás to. Ano. Co to je? Jak se vám to povedlo? Jak se nám povedlo dostat nějakou... Rychle pádíme na Mars, než si nás někdo všimne. Rychle. Na Mars. My god. Lidi, jsme na Marsu. Co tady je novýho? Nikdo tam bojuje, ale my jsme teďka malinkatým. Nechceme bojovat.
Tím jsme malý mím. Aha, tam je nějaká truhla. Kedeme k truhle. Ňam, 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 sežeru truhu, sežeru, dám, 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 dám. A šopík to vypadá, že tady je. Takže skočíme se podívat k truhlice. Co tady je? Velký houpátka. Pak jsou tady tyhle ty vozítka, jak se na to může papat. Kočárky, nový, žlutý. To je asi všechno, co je tady na tom Marzu. Tak jsem zvědav, co bude v tom baráčku, jestli tam budou nějaký nový zvířátka marzovský. A za kolik budou hlavně. Tak, pojď, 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 pojď. Tam. Stali jsme 100 těch mimozemských talířků, super. Takže tady to dává 100 mimozemských talířků. Tak to mě zajímalo, kde seženeme další talířky, protože tady je to docela jako slabota. Fakt slabota. To jsem zvědav, za kolik teda budou ty vajíčka. O, to by mě zajímalo. Erik nějaký vyhrál. Wow. To si děláte srandu za takhle hodně. 750. To nemáme, to je třikrát počkat, třikrát 45 minut, to je skoro 2 hodiny počkat, aby jsme měli. Kolik stojí to marsovské tokenu? 750. Lidi, já se chci ale podívat, co bude v tom marzovském vajíčku. Kolik máš penízku marzovský? To tady asi nepíše. Teď se 10 gemů. Teďka už nemáme skoro žádný, on má nejvíc. 30, tyjo, tady někdo. On zavražil už 153 miminek, teda ten kluk, co tady stávě sedí. Aaaa, jdeme pryč, ten nezlej. Aaaa, rychle pryč, ten nezlej. To je jedno z nejzlejších miminek, musíme utéct. Já si chci do toho kočárku vlejst. Ty si nebudem dostávat za houpání ty marzovský peníze. Kde to za námi jde? Jo, fuj, já jste si to like. To jsou naše ty. Je za námi ten zlej miminko. Ne, ne, nech nás. Nech nás, prosím. My s ní jsme ti neudělali. Chceme jenom si vlejst do kočárku. Houpy, tak a sválně si nám to dá tady. Jestli nám to tady dá nějaký ty marzovský peníze. Jo! Jo! Takže to bychom se tady museli houpat ale dlouho, co lidi? Protože nám to dává 4. Lidi. 435. Tak já se tady chvilku budu houpat. Tamhle se taky úplně to zlý miminko. A až budeme mít na to jedno vajíčko, aby jsme si na konci otevřeli, tak se přihlásíme, vej? Střih. Lidi, my se tady dohoupáváme. Malinkatý tnočko se tady houpe a máme nějakých 757. Šup, super. Takže 761, měli bychom mít na to jedno marzovský vajíčko. Tak já tam rychle dopádím. Jsem zvědav, kolik budu dávat marzovských penízků. Je nový zvířátka. Já zdravím všechny tyhle lidi do videa. Kdo se tam najde, ten si může dát lajčík a napsat komentář. Tak a jdeme dovnitř. Pusti nás tam. No tam nejde se dostat. Oh, už jsem se tam nedá dostat, že to neexistuje, jsem si to vymyslel. Nevymysleli jsme tam předtím byli. Tak Baru, můžeme, máme na jedno zvířátko, tak mačkáme. Oh, tady je hezký raketový vajíčko, to je pěkný. Oh, ježiši, ten má luxusní skafander na sobě, tak hned mi ukáž. Kolikátka je? 12% Baru, tyjo, legendárka, pěkně, ten bude vzácnej. Tak a koukneme, kolik ta legendárka dává, kde je ten ve skafandru, tady Molly se jmenuje a dává 8 penízků marzovské 40 toho štěstíčka. Jo, tak ten je dobrý na Mars, tyhle ty jsou dobrý na Mars, super. Tak a wow, mně se líbí, jak tady běháme úplně mega rychle. Proč takhle nechodím? Aha, my jsme tady asi chvilku byli, takže... Akorát se na to předtím nezvětšilo, když jsem vylez, já dojdu jenom pozdravit dolů a tam se rozloučíme, abyste mohli být ve videu, jestli nás to tam teleport, když jsme takhle mega. Hamle dole, vás vidím. Ať si dolů, jo, chceme do arény jedna. Dobrý den, my jsme tady z Marzu. Čau, takže všichni tady budete teďka na konci videíčka, tak doufám, že máte radost, já se jdu medvídka do ruky, to jako by bylo takhle nyní. Takhle to oddálím a pojďte se podívat, co tady je miminek. Tohle má docela dobrý ten v oblečení, jak? Real Honza. Cože? Nevím, kdo to je. Tak jo lidi, my moc děkujeme, že jste se na nás dívali. Určitě, pokud nás nedobíráte, hoďte tam odběr a lajčík a my se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj, tady je ten Real Honza, jak jsi říkal, že má nejvíc. Tady vedle nás sedí. Nevraždí. Ale on má stejnou čepici. Má stejnou čepici, tu zlatou, hoj taky.
Ale nevraždi. Nevražděte. Jo. Čau. Čau.